ten sud tam drží, jo? Ta rána přijde se spožděním, prosím vás. Dost, bylo řečeno. No, já musím říct, že u mě skutečně platí setrvalý stav. Většinou to pivo, které konzumuju na Beerfestu, je to jediné, kterého se za celý rok dotknu. Ale já jsem ta výjimka, která potvrzuje pravidlo v českém národě, takže to není potřeba z toho dělat jakékoliv závěry. Takže já jsem ten známý notorický nealkoholik a ostatně si to tady užijí. Ono se občas ozývají názory, že podpora Beerfestu může znamenat něco jako podporu alkoholismu, v žádném případě to tak není. Ta akce je samozřejmě o pivu, ale primárně je to kulturní akce, hudební festival se spoustou zajímavých vystoupení, takže to je ten hlavní důvod podpory této akce. Tento prostor je v podstatě jediný v Olomouci, který ještě zůstal na konání takových venkovních akcí, takže my jsme dlouho řešili rozhodnutí, jestli odejít do jiného města, kde jsou ty plochy příznivější pro venkovní akce, ale nakonec s námi vyšla vstříc vlastně Muzeum olomouckých pevností, že děláme takový v podstatě 10. ročník, ale 0. ročník na korunní pevnostce a uvidíme, jestli je vůbec reálné na takovém prostoru něco takového uskutečnit, ale je to v centru města, areál je v podstatě krásný, už je částečně zrekonstruovaný, takže já vidím ty změny velice pozitivně. No. Samozřejmě je i změna toho termínu o jeden měsíc, takže to je takový posun do těch letních měsíců, což je dneska vidět. Let's go.